Pokud chcete 3D tisknout něco s nylonem vystuženým uhlíkovými vlákny, pak je tento filament pro vás. Je to Spectrum filament PA12CF15. Někdy může být 3D tisk s nylonem vystuženým uhlíkovými vlákny složitý, ale s naším PA12CF15 to zvládnete. V dnešním krátkém videu vám ukážu, jak jsem 3D vytiskl tento skládací stativ na telefon s naším PA12CF15. Musím říct, že to dopadlo skvěle, obzvláště jak je to hladký a textura vypadá úžasně. Do tohoto materiálu jsem se opravdu zamiloval. Vytiskl jsem s ním tolik věcí, je to tak skvělé. A samozřejmě odkaz na filament najdete v popisu níže, stejně jako STL soubor modelu, který poskytl uživatel PC Roberts z makerworld.com, pokud se nemýlím. Takže děkuji za model. A tohle jsou ty všechny 3D tištěné díly, které potřebujeme pro telefon, ale je tu další možnost, pokud máte GoPro. Sestavení je opravdu jednoduché. Vezmeme hlavní díl a každou nohu a zafixujeme ji na hlavní tělo. Jak vidíte, máme zde prohlubeň a zacvakne to přesně takhle. Druhá a třetí noha. A můžeme to hned otestovat. Pozice 1, což je úzká pozice, pak máme samozřejmě širokou pozici. Tak jdeme na to. Vrátíme to zpět do ruční pozice, vezmeme šroub a vložíme ho tam. Na orientaci nezáleží, pokud je horizontální jako vložka. A protlačíme ho až na konec, přesně tak, když uslyšíte cvaknutí, a to je normální, protože to potřebuje naklonit telefon, když ho otočíte. Takže toto je díl, který také jde na spodní část. Je trochu jiný než ostatní, tento má malé ozubené kolečka, takže se mohou propojit s jiným na základně, a tento má vršek, který se propojí s vlastním šroubem. Vidíte to přímo tam, takže to dáme takhle, pustíme to. Druhý díl nahoře, jak vidíte, máme upínací systém, položíme to dolů a pak to zašroubujeme. Poté vezmete svůj telefon, vrátíme to do normální pozice a zašroubujeme dolů. Jakmile necítíte žádné tření, znamená to, že je to v pořádku. A tady to máme. Teď si povíme o specifikacích tohoto filamentu. Spectrum PA12CF15 je pokročilý technický filament vystužený 15% uhlíkových vláken, který nabízí výjimečnou pevnost, tuhost a rozměrovou stabilitu. Poskytuje vynikající tepelnou odolnost, odolává teplotám až 100 stupňů Celsia, což z něj činí vynikající volbu pro aplikace vyžadující odolnost v extrémních podmínkách. Je také odolný vůči chemikálím a vlhkosti, což ho činí vhodným pro náročné průmyslové prostředí. 50% vystužení uhlíkovými vlákny zajišťuje výrazně lepší přilnavost vrstev, což vede k výjimečné odolnosti tisku. Díky aplikované technologii uvolňování napětí nabízí Spectrum PA12CF15 vynikající pevnost v ose Z a rozměrovou stabilitu a umožňuje tisk i složitých modelů bez deformací. Jak vidíme zde na tomto stativu na telefon, může mít 3 pozice, což je ruční, což je opravdu skvělé. Je opravdu pevný a zároveň flexibilní, což je jedna z vlastností tohoto materiálu. Úzká pozice jen pro normální stání na stole. Možná pokud natáčíte B záběry nebo jakýkoliv typ klipu na stole nebo něco takového, protože se může naklánět dopředu a dozadu. Možná něco na vašem stole takhle, nebo něco na stropě nebo na zdi, no, chápete, co tím myslím. Pak máme širší pozici, která je samozřejmě nižší a funguje skvěle. Jak jsem řekl, je opravdu flexibilní, ale zároveň opravdu pevný. Snažím se to ohnout a nemohu to udělat. A samozřejmě ruční, pokud jste venku a natáčíte něco v přírodě nebo v horách nebo na pobřeží, kdekoliv chcete, vlogujete, můžete použít i druhou kameru, vlastně obě. Takže takhle, abyste se viděli, nebo to můžete otočit a natáčet lépe v lepší kvalitě s druhou kamerou, takže na obě strany. Ale je to opravdu pevné. Jo, miluji to a to je opravdu vše pro dnešní video. Děkuji moc za sledování. Odkazy jsou v popisu níže, pokud si chcete zakoupit tento filament nebo pokud si chcete prohlédnout tento model. A nezapomeňte se přihlásit k odběru, zapnout zvonek, dát like a komentovat níže, protože příští týden uvádíme nový materiál, takže zůstaňte naladěni. Jmenuji se Alessio. Toto je Spectrum Filaments a uvidíme se příští týden v dalším videu.